povedenou dámu, která toto podhoubí jaksi výrazně hnojí a kypří, aby to pokud možno ty lidi rozdělilo úplně, tak tu vám pustím teď. Jmenuje se paní Vašáriová Magdaléna. Ona je herečka, je to bývalá diplomatka a já si myslím, že toto je takový pomyslný začátek. Ona tam totiž mluví za sebe, ale za celou tu skvadru, která považuje některý lidi za bohužel za lepší lidi a některý lidi za horší. Za chvilku to uslyšíte. No a vzhledem k tomu, že tak jako je tak pátek večer, tak pojďme si pustit tu ukázku a já potom tady prostřednictvím toho streamu paní Vašáriové něco vzkážu. Se podle vás v těchto volbách i o zahraničně politické směřování Slovenska, nebo to byla, nechci to zlehčovat, ale jen předvolební rétorika? To nevieme, čo bola predvolebná retorika. Budeme sa musieť pozrieť, koľko percent voličov vlastne fašistov alebo neofašistov, neonacistov získal Smer tou svojou kampaňou, ktorá bola evidentne zameraná aj na týchto ľudí, ktorí volili predtým teda SNS a Republiku. Hej. Takže to sa dozvieme až z jasných analýz výsledkov a to ma bude veľmi zaujímať. To, že pán Robert Fico a jeho družina, čo sú takí už ľudia vypachnutí, to ľudia, ktorí sú tam dávno, 30 rokov, už vieme, že od nich nemôžeme nič čakať, nič, čo by bolo pozitívne pre moderné Slovensko, tak títo ľudia, uvidíme, no, natoľko sa stotožnili s tým vlastne s tým hľadaním tých voličov medzi tými nesystémovými voličmi alebo dokonca vyslovenou spodinou. Spodina, říká paní Vašáriová, spodina. Já vás teď poprosím, já teď budu říkat paní Vašáriové vzkaz a udělám nějaké kroky, aby se k ní dostal. A jestli máte teď u streamu třeba děti nebo sledujete s dětma, tak je prosím vás pošlete na chvilku pryč, jo? Já chci být velmi upřímný. Tak jestli to můžete. Tak milá zlatá Vašáriová, ty spodino, já ti ze srdce přeju, aby ti mráz roztrhnul prdel.